Okay. Yeah. So, first we, before we speak, that's good. We offer our respectful obeisances to our spiritual master, whose mercy is here, his divine grace is about to get out to Swami Shri Prabhupada. It's okay. Takže než začneme mluvit, nejdříve vzdáme poklony svému duchovnímu mistrovi, jeho božskému mistrovi, Šrilovi Prabhupádovi. Gaura Kirtan. Oh my God. Vivo! Vivo! So, are you going to speak from some shastra? Máme Bhagavad Gita nebo něco anglického? Máš parince? Přinesleš? Tak českou ještě budeme potřebovat. Českou tady, že? So our philosophy is based on this Bhagavad Gita. Naše filozofie se zakládá na Bhagavad Gita. It was spoken 5,000 years ago in the Sanskrit language. Bhagavad Gita byla vyslovena před 5,000 lety v sanskritu. Sanskrit is a very ancient language. Sanskrit. And he didn't actually speak it, but he sung the words. Krishna ve skutečnosti Bhagavad Gitu neříkal, ale zpíval. So everything is like poetry. Takže je to víceméně poezie. I'll give you a little sample. So vasyacha hamiri sanivisto matasvitam gyanam apavancha namcha. So like he was speaking like that. Takže to je malá ukázka takhle. So the question came about karma. So the first teaching of the Gita is that we're not this body, we're the soul. Byla tady otázka ohledně karmy. První učení Gity je, že nejsme toto tělo, ale duše. This is mentioned in the second chapter, text 12. Krishna says, you and I and everyone have always existed in the past, we're existing now, and in the future will also exist. Ve druhé kapitole Krishna říká Arjunovi, že jsme všichni existovali dříve, existujeme teď a budeme existovat i v budoucnu. But the body obviously is temporary. Ale tělo je dočasné. So we want to get the direct perception of the soul. There's a process involved. A jestli chceme duši přímo vnímat, tak k tomu je určitý proces. So this is the process that we're taking up. A to je ten proces, který jsme přijali tady. It centers around this chanting. Točí se to vlastně okolo toho zpívání. But we have volumes and volumes of books on philosophy. Ale máme také spousty knih o filozofii. So again, I'm saying the first philosophy is we're not this body, we're the soul, and the body is changing from boyhood to youth, and then at the time of death we get another body depending on our karma. Takže znovu opakuji, že toto učení začíná tím poznáním rozdílu mezi tělem a duší o tom, že tělo se vyvíjí z dětství do dospělosti, do stáří a v okamžiku smrti duše odchází do dalšího těla. But that the material world is only a small portion of the whole creation. Ale tento hmotný svět je jenom malou částí celého stvoření. There's also a spiritual world. Existuje také duchovní svět. Where there's no karma. Kde karma neexistuje. Just like in the prison house, the prisoners are kept and restricted. They can't go out at night and so on. No, jako ve vězení například, vězni, kteří tam jsou, tak jsou omezeni ve svém pohybu, nemůžou jít třeba v noci ven a tak. So that karma is like a law given by God to keep those who are rebellious under his external energy. Takže karma, to je vlastně takový zákon Boha, který drží ty vzpůrné živé bytosti pod vlivem hmotné energie. The external energy is also a part of God, but it's like it has no consciousness. Tato hmotná vnější energie je také energie Boha, ale nemá vědomí. Whereas living entities have consciousness. Kdežto živé bytosti vědomí mají. We give the example of the sun, the sunlight, and a lump of coal. Dáváme příklad slunce, slunečního světla and lump of coal.
a kus uhlí. So you have coal in this country. Yeah. We are just in the area. Yeah. So God is compared to the sun. The living entity is the sunlight, and the lump of coal is like matter. Takže Bůh je jako to slunce, ta sluneční záře, to jsou živé bytosti, a tento hmotný svět je jako kus uhlí. But the lump of coal is also nothing but the energy of the sun. Ale ten kus uhlí není také nic jiného než energie sluneční. But this material energy is also God, but it is separated energy. Tato hmotná energie je také energie Boha, ale je to jeho oddělená energie. It doesn't look like God. Nevypadá jako Bůh. Just like the lump of coal doesn't look like the sun. Stejně jako kus uhlí nevypadá jako slunce. But it's produced by the sun. Ale je vyrobeno uhlím, teda sluncem. So God produces everything. Takže Bůh vyrábí vše. Material and spiritual. Vše materiální i vše duchovní. So we want to go back to the spiritual world where there's no karma. A my chceme jít zpátky do duchovního světa, kde karma neexistuje. Most people think religion is you do some good work, you help the suffering people, and then you go to heaven. Většina lidí si myslí, že náboženství znamená dělat dobro, pomáhat trpícím a potom jít do nebe. So we also have a concept like that. Tady je také to pojetí. In the material world, there's higher and lower planetary systems. Že v hmotném světě jsou vyšší a nižší planetární systémy. So the Earth is considered the middle planetary system. A Země se nachází ve středním planetárním systému. And if you do a lot of good karma, you can go up to a higher planetary system. A když děláš hodně dobré karmy, vytváříš, tak můžeš jít na vyšší planetární systém. But the problem is, even in the highest planetary system, in the material world, death comes. Ale problém je v tom, že i na těch nejvyšších planetárních systémech v hmotném světě přijde smrt. But if we qualify to enter the spiritual world, then we live eternally full of knowledge and bliss. Ale když se kvalifikujeme ke vstupu do duchovního světa, tam můžeme žít věčně plní poznání a blaženosti. The idea is originally we're from the spiritual world, but we misused our independence, our free will, and we want to put ourselves in the center. Původně pocházíme z duchovního světa, ale zneužili jsme svoji nezávislost a chtěli jsme sebe umístit do středu všeho. In the spiritual world, everyone agrees to put God in the center. V duchovním světě všichni souhlasí s tím, že Bůh je ve středu všeho. But in the material world, everyone wants to put themselves in the center. Ale v hmotném světě každý sebe chce umístit do toho středu. This is due to false ego. A to je díky falešnému egu. But there is also so some religions or some processes recommended that we should give up all ego. Některé procesy nebo náboženství proto doporučují, abychom se úplně vzdali svého ega. Because they think ego is bad. Protože si myslí, že ego je něco špatného. So we agree false ego is bad, but there's also something called real ego. Souhlasíme s tím, že falešné ego je něco špatného, ale existuje také to pravé já. Real ego, ego means identity. Skutečné ego, ego znamená identita. So we have some identity. Takže my máme nějakou svoji identitu. But real identity is we're a servant of the servant of the servant, 100 times removed of the Lord. Ale skutečná naše identita je, že jsme služebníkem, služebníka, služebníka a 100krát ještě služebníků Pána. So that's actually a very a glorious position. A to je slavné postavení. Why do we want to become zero? Proč bychom se měli chtít stát nulou? The Buddhists or some others, they say you become zero or you become equal to God in all respects, but then we have no standing there. Buddhisté a někteří další říkají, že se máme stát ničím nebo že se máme stát Bohem, ale na těchto základech nemůžeme dlouho vydržet. We say no, you have a real ego, and that you can exercise that ego by loving the Lord and serving the Lord. Ale my říkáme ne. Máš skutečné ego a toto skutečné ego můžeš používat tak, že budeš sloužit Pánu a milovat ho. And that can go on eternally in this spiritual world. A budeš věčně jednat tímto způsobem v duchovním světě. Otherwise, if you become zero or you become one with God, then there's no more service, there's no more love.
Ale když přestaneš existovat nebo splyneš s Bohem, tak pak už nepřichází v úvahu služba nebo láska. Love means there's a love, there's the beloved, there's the love and there's the lover. There's three things. Láska znamená tři věci, že je milující, láska a milovaný. There's the servant, there's the master and there's the exchange of love between them. Existuje služebník, existuje pán a výměna lásky mezi nimi. So we don't agree that there's nothing. Where do we see nothing? I mean this void idea. Takže my nesouhlasíme s tím, že dokonalosti je nicota. Kde vidíme nějakou nicotu? Or the philosophy that now you're separate from God, but then you become one with God. Nebo filozofii, že teď jsme od Boha odděleni, ale jednoho dne se staneme sami Bohem. That God is everything all combined together, but there's no separate God. Bůh, všechno dohromady je Bůh vlastně, ale žádný další jako oddělený Bůh není. We don't agree with that because who is the creator? S tím ale nesouhlasíme také, protože kdo je stvořitel? And who is keeping the accounts? A kdo zaznamenává naše činy? How come that some people suffer and some people don't? Jak to, že někteří lidé trpí a jiní ne? Because there's a law of karma. Protože zde je zákon karmy. So if there's a law of karma, there must be somebody keeping the accounts. Jestliže existuje zákon karmy, pak musí být někdo, kdo si zaznamenává tvé činy. And it has to be done intelligently. A musí to být prováděno s inteligencí. So intelligence means a brain. Inteligence znamená mozek. A brain means a person. A mozek znamená osoba. So it's very simple. The Christians also agree, the Muslims also agree, the Jews also agree that God is the supreme person. Křesťané s tím také souhlasí, muslimové také, ostatní také, že Bůh je nejvyšší osoba. The problem we have with these religions is they don't have a clear philosophy. Ale problém s těmi náboženstvími je, že nemají jasnou filozofii. Any good Christians here? Jsou tady nějací dobří křesťané? Můžete se přihlásit. Because they can't explain why their innocent children suffer. Například nedokáží vysvětlit, proč nevinné děti trpí. The child didn't do anything wrong. Why has he got some polio or some crippling disease or he can be very sick and gonna die in one or two years? To dítě malé nemohlo udělat ještě nic špatného, proč potom trpí různými nemocemi, na které musí třeba za rok, za dva umřít. Another child is born very healthy, good parents, nice education, everything favorable. Jiné dítě se narodí velice silné, zdravé, s dobrými rodiči, vzděláním, všechno je příznivé v jeho životě. So you believe in the law of karma, then these things can be explained. Ale když člověk přijme ten zákon karmy, tak tyto věci mohou být vysvětleny. If you believe in the transmigration of the soul, then these things are understandable. Ale když člověk také přijme převtělování duše, tak lze těmto věcem porozumět. But they don't believe in this, but how can you explain that? Ale oni tomu nechtějí věřit, tak jak potom mohou něco vysvětlit? How can you explain the nature of the soul? Jak potom mohou vysvětlit povahu duše? So we have very scientific, reasonable explanation for everything. Takže my máme velice vědecké vysvětlení pro všechno. Well, maybe your friend has a question now. Máš nějakou otázku teďka k tomu? No. Okay. So the next point is about devotional service. So how do we develop this love of God? Takže dalším bodem je oddaná služba, jak vlastně rozvinout tu lásku k Bohu. So that means we have to find out what pleases God. Musíme zjistit, co Boha těší. Lord Jesus also said, "Thy will be done." If we do something that is pleasing to him, then we can go to his kingdom. Pán Ježíš říkal také, že když uděláme něco, co Pána potěší, můžeme jít do jeho království. So we say that we have three ways of understanding what's pleasing to God. Máme tři způsoby, jak pochopit, co Boha těší. Actually four. Ve skutečnosti čtyři. But mainly in the beginning we say there's three reasons. There's our guru, there's the saintly people, and there's shastra or scripture. Máme ty tři z nich jsou první guru, potom svaté osoby a písmo. And when we're more advanced,
The Lord is also in our heart. He'll direct us. Yes, do this. Don't do this. A když pokročíme ještě více, tak potom ten čtvrtý způsob je, že Pán je v našem srdci a říká nám, dělej to, nedělej to. But we don't rely on that in the beginning because we may think that mind is God. Ale na začátku se na to nespoléháme, protože si můžeme plést ten hlas Boha s hlasem naší mysli. So first you have to purify the mind. Takže nejdříve musíme svoji mysl očistit. So there are different processes for purifying the mind. Pro očištění mysli existují různé způsoby. Just by sitting here, hearing this kind of discourse, your mind will become pure. Například, když tady sedíme a posloucháme takovou přednášku, tak to naši mysl očišťuje. By chanting this mantra, that will also purify you. Zpívání této mantry nás také očišťuje. How is that? Because hallowed be thy name. Lord Jesus said, the name is spiritual. Jak je to možné? Protože ty jsi to jméno, jak říkal Ježíš, že Pánovo jméno je duchovní. Our spiritual master gave the example of iron in a fire. Iron is cold and hard, but if you keep it in a fire, it becomes just like fire. Náš duchovní mistr dal příklad železa. Železo je tvrdé a chladné, ale když ho strčíme do ohně, tak se rozpálí a bude jako oheň. So if we keep ourselves repeating the name of the Lord, then the dirty things in our heart will gradually go away. Takže když my opakujeme neustále, budeme opakovat svaté jméno Pána, tak nečistoty ze srdce postupně odejdou. But it's best to do this in association of others who want to purify themselves. Ale měli bychom to vykonávat ve společnosti ostatních, také, kteří se chtějí očistit. Because association is like a crystal. If we associate with the pickpockets, then we'll learn how to pick people's pockets. Protože společnost je jako krystal. Když se budeme sdružovat s kapsáři, tak z nás bude taky kapsář. If we associate with the body, then we'll learn how to love God. A když se budeme sdružovat s oddanými, naučíme se, jak milovat Boha. Therefore, our spiritual master, he established centers all over the world. Proto náš duchovní mistr ustanovil centra ve všech městech na světě. To give people a chance to get this kind of good association. Aby lidé měli tu příležitost mít tuto dobrou společnost. And in that association, then the process is not very difficult. A v takové společnosti ten proces není nějak těžký. We offer up food to Krishna, we chant Krishna's name, we glorify him in various ways. Obětujeme svoje jídlo Krishnovi, zpíváme jeho svatá jména, opěvujeme ho mnoha způsoby. And on the negative side, we don't do things that are displeasing to God, like having illicit sex, intoxication, gambling, or meat eating. A na druhé straně jsou ty negace, že se nechceme Pána zklamat tím, že bychom páchali hříšné činnosti, jako je nedovolený sex, požívání omamných látek, hazardování a jezení masa. So if we take up this process sincerely, then the result will come in our heart. A když tento proces přijmeme vážně, upřímně, tak výsledek se v našem srdci projeví. It won't be a test you have to pass, but you'll feel enlivened and happy to increase your service to the Lord. To je ten test, který musíme projít, ale to nás oživí a inspiruje k tomu sloužit Pán. Just like when you're eating, you don't have to get a certificate from somebody that now you're full. You'll feel satiated by the food and you'll say, yes, I have enough. Stejně jako když žijeme, nepotřebujeme od někoho certifikát na to, že jsme se najedli, že jsme sytí teďka. Když žijeme, tak přirozeně cítíme, jak se sytíme. But that's a material example. To je hmotný příklad. Because on the spiritual side, it's ever increasing. Protože na té duchovní úrovni se ta radost neustále zvětšuje. It becomes more and more joyful. Je to čím dál více radostnější. And you want to increase your devotional service. A my chceme stále zvětšovat svoji oddanou službu. Lord Chaitanya describes it as an ocean of ecstasy. Pan Chaitanya to popisuje jako oceán extáze. The bliss is so intense that the tears will come to your eyes. Ta blaženost je tak intenzivní, že nám vytrysknou z očí slzy. Your hair will stand on end. Že se nám budou ježit chlupy na těle. There'll be trembling in your body.
Budeme se třást po těle. Your voice will falter. Bude nám selhávat hlas. These are some of the symptoms of those in ecstatic love of God. To jsou některé ze symptomů toho, kdo má extatickou lásku k Bohu. So we can't imitate those symptoms, but we have faith that continuing this process will come to that stage of pure love of God. Tyto symptomy se nedají napodobovat, ale máme důvěru v to, že když budeme pokračovat v tomto procesu, rozvineme čistou lásku k Bohu. We saw those symptoms exhibited in our spiritual master, Srila Prabhupada. My jsme viděli, jak tyto příznaky projevoval i náš duchovní mistr Srila Prabhupada. Sometimes he was giving class to 400 people in the big temple, and he went into trance. Někdy dával přednášku před 400 lidí někde v chrámu a upadl do tranzu. He lost all external consciousness. Ztratil vnější vědomí. His body was trembling. A jeho tělo se třáslo. And then after 5 minutes, he came out of that trance. A po 5 minutách zase vyšel z toho tranzu. But this is not some cheating process. Ale to není nějaké šizení. But it's not so cheap either. Ale také to není nějak jednoduché získat. The price is you have to sincerely want to please God. Cena, kterou musíme zaplatit, je touha upřímně potěšit Pána. But most people, because we're born with the false ego, we want to put ourselves in the center. Ale většinou, protože se rodíme s falešným egem, tak chceme sebe umístit do toho středu. We don't have faith that if we please God, automatically we'll also be happy. Nemáme tu víru v to, že když potěšíme Pána, budeme sami šťastní automaticky. But this is a fact. Ale to je fakt. I didn't read it from Bhagavad Gita, but if there's any question. Takže jsme nakonec nečetli z Bhagavad Gita, ale pokud máte někdo otázku nějakou k tomu. Any questions so far? Yes. Yes, I have a question. Please. Which is a little bit prolong the question of Zdeněk. Zdeněk. Że jest prawo karmy i czy jest w Wedach dokładnie opisane? There is a law karma. And do we have some quotation from Vedas which strictly show how the mantra can relish the karma or transcend? Transcend or zabrać, to take karma. Do we have some... What do you mean take? I don't understand take. Take away. Zabrać. Takže tady Prabhu se ptá, jestli je ve Vedách přímo nějaký citát o tom, že svaté jméno jakby odstraňuje tu karmu. Yeah. It doesn't take away our karma. We give the example of a fan is turning. If you pull out the plug, it keeps turning for some time because the momentum is there. Takže svaté jméno neodstraňuje karmu. Máme takový příklad, jako když je větrák třeba na elektriku a vypneme ho z elektriky, tak on se ještě točí. Therefore Lord Chaitanya advises us to be more tolerant than a tree. Proto Chaitanya Mahaprabhu nás nabádá, abychom byli snášenlivější než strom. Because there'll be some reaction from our past lives will still come to us. Protože v tomto životě k nám budou ještě přicházet i nějaké reakce z minulých životů. But if we go on serving the Lord and tolerate that, because we're not creating any new karma, then gradually it'll be finished. Ale když budeme tolerovat tuto starou karmu a sloužit Pánu, a protože si nevyrábíme už žádnou novou karmu, tak to postupně ustane. And then we'll be qualified to see God face to face. A pak budeme kvalifikováni k tomu vidět Pána tváří v tvář. And we'll be free from all attraction to material pleasures. A žádné hmotné radosti už nás nebudou přitahovat. We'll see that they have a beginning and an end, and therefore they don't attract us. Uvidíme, že všechny mají svůj začátek a svůj konec, a proto už nás nebudou přitahovat. Because we're eternal, but the pleasure, material pleasure is temporary. Protože my jsme věční, ale ta hmotná radost je dočasná. So this will be the first symptom that we're making progress, that we lose attraction for lusty affairs and for being greedy and so on. Takže to bude první symptom, že ztrácíme
krácíme zájem o tyto věci, nebudeme už tolik hříšní, nebudeme tak chamtiví. And we'll be free from all doubts. A postupně se zbavíme i všech pochyb. Doesn't mean we're blind followers, but all our questions are answered. My nejsme žádní slepí následovníci, všechny naše otázky jsou zodpovězeny. And then the only question should be, what is the best way I can please the Lord? A jedinou otázkou zůstává, jak nejlépe mohu potěšit Pána. So that we get direction from the Shastra, from the Guru, from the Sadhu. A to se dozvídáme ze Shastry, od Guru a od Sadhu. They can help guide us in our service. Oni nás povedou, pomůžou nám v naší službě. Those we have responsibilities in the material world, we shouldn't abnegate them. Když máme v hmotném světě nějaké zodpovědnosti, neměli bychom jich zanechat. You have a responsibility to your family that can go in a parallel line with spiritual advancement. Když má někdo například zodpovědnost za svoji rodinu, tak to může jít paralelně s duchovním pokrokem vedle sebe. But the Bible also says, seek first the kingdom of God and his right way, and everything else will follow. A Bible také říká, nejdříve hledej království Boha správným způsobem a všechno ostatní přijde. So this should be our first priority. How to accept everything favorable for our devotional service and reject everything unfavorable for our devotional service. A to by mělo být naší prioritou, jak přijmout všechno, co je příznivé pro naši oddanou službu Pánu a zavrhnout všechno, co je nepříznivé. No. Někdo další? Mahrač se zmínil o tom, že když někdo bude dělat askezi a získá dobrou karmu, že se dostane na vyšší planetární systémy. To znamená, že na jiných planetách je taky život. Ale jak víme, tak s těma raketama lítají na Mars, na Měsíc a všude možně a vidí tam jenom šutry, tak tam může někdo žít. You said that by austerities or pious acts one can elevate himself to the higher planets, so that means that there is life on other planets also, but here we can see that they are sending their sondas to Mars or Moon, but mm-hmm. they are only rocks, so how can someone live on other planets in the universe? It says that we're living on a three-dimensional platform. My žijeme na trojrozměrné úrovni. What is it, length, breadth and width or something? Tři rozměry. But it says that actually there's hundreds of dimensions that we can't see. Ale jsou stovky rozměrů, které nemůžeme vidět. So there may be things going on right in front of us that we can't perceive. Některé věci se odehrávají přímo před námi, ale my je nevidíme. We're so proud of our seeing, but you know, there are certain colors we can't see, they're right in front of us. Jsme velice pyšní na svůj zrak, ale nevidíme ani některé barvy, které jsou přímo před námi. There are certain sounds that we can't hear that a dog can hear. Jsou zvuky, které my neslyšíme, ale pes je slyší. So we're using these imperfect senses to try to understand what is what, but we'll never be successful. Takže my používáme tyto své nedokonalé smysly k tomu, abychom pochopili, co je co, ale to se nám nikdy nepodaří takhle. Like we say that there are living entities in the sun. Například se tady říká, že i na slunci existují živé bytosti. Because they have fiery bodies. Protože mají ohnivá těla. So it's a little hard for us to understand, but just like that some living entities can live in the water. Tak to je pro nás trošku těžké pochopit, ale my můžeme třeba vidět, že některé živé bytosti žijí jenom ve vodě. Some living entities live in the air. Některé živé bytosti ve vzduchu. Some living entities live in the earth. Některé v zemi. And we live on top of the earth. A my žijeme na zemi. But because everyone has a different body. Protože každý má jiné tělo. So why not? Just because you can't see it, they can be there and having their own way of living. Takže proč by tam nemohly být živé bytosti, jenom protože nevidíš, oni tam mohou být a můžou mít svůj způsob života. So I wanted to read this section. You can read. Which one?
Chapter 12, text 8. Budeme číst pasáž z Bhagavad Gita a 12. kapitola, verš číslo 8. Where Krishna explains how we can approach him. Kde Krishna vysvětluje, jak se k němu můžeme přiblížit. You see that Krishna is very liberal. Vidíme, že Krishna je velice liberální. He claims every living entity as his son. Říká, že každá živá bytost je jeho syn. He doesn't like to see them suffering. Nechce nás vidět trpět. So there's no question of going to hell forever and ever and ever. Neexistuje nic takového jako navěky do pekla. Here's what Krishna said. Tady, co Krishna říká. Just fix your mind upon me, the supreme personality of Godhead, and engage all your intelligence in me. Thus you will live in me always without a doubt. Upři svou mysl na mě, nejvyšší osobnost božství, a nech u mne spočinout veškerou svou inteligenci. Tak budeš bez pochyby stále žít u mě. Next verse. My dear Arjuna, a winner of wealth, if you cannot fix your mind upon me without deviation, then follow the regulated principles of bhakti yoga. In this way, develop a desire to attain me. A v dalším verši říká, můj milý Arjuno, uchvatiteli bohatství, pokud nejsi schopen na mě neochvějně upírat mysl, dodržuj usměrnící zásady bhakti yogi. Tak v sobě probuď touhu mě dosáhnout. Next verse. If you cannot practice the regulations of bhakti yoga, then just try to work for me, because by working for me, you will come to me to the perfect stage. Jestliže v praxi nedokážeš dodržovat usměrňující zásady bhakti yogi, snaž se pro mě pracovat, neboť prací pro mě dospěješ k dokonalosti. If however you are unable to work in this consciousness of me, then try to act giving up the results of your work and try to be self-satisfied or situated. Pokud však nejsi schopen pracovat s tímto vědomím mě samotného, snaž se jednat a zříkat se výsledku své práce a být si jistý sám sebou. If you cannot take to this practice, then engage yourself in the cultivation of knowledge. Better than knowledge, however, is meditation, and better than meditation is renunciation of the fruits of action. For by such renunciation, you can attain peace of mind. Nemůžeš-li se uchylit ani k tomuto procesu, věnuj se rozvoji poznání. Nad poznáním je však meditace, a nad meditací je zříkání se plodu svých činů, neboť takovým odříkáním lze dosáhnout klidu mysli. Let's read the second paragraph of this purport. Budeme číst výkladu. In summary, to reach the Supreme Personality of Godhead, the highest goal, there are two processes. One process is by gradual development, and the other process is direct. Souhrně lze říci, že k dosažení nejvyššího cíle, nejvyšší osobnosti božství, vedou dvě cesty. První z nich je cesta postupného pokroku a druhá je přímá. Devotional service in Krishna consciousness is the direct method, and the other methods involve renouncing the fruits of one's activities. Přímou metodou je oddaná služba s vědomím Krishny, a druhá metoda vyžaduje zříkat se plodů svých činností. Then one can come to the stage of knowledge, then to the stage of meditation, then to the stage of understanding the super soul, then to the stage of the supreme personality of Godhead. A tím lze dosáhnout, tím zříkáním se plodu svých činností, lze dosáhnout úrovně poznání, poté úrovně meditace, pak úrovně poznání nad duše a nakonec dospět k nejvyšší osobnosti božství. One may take either the step-by-step process or the direct path. The direct path is not possible for everyone, therefore the indirect process is also good. Buď je tedy možné postupovat krok za krokem, nebo si zvolit přímou cestu. Ne každý dokáže jít přímo, a proto je nepřímá metoda také prospěšná. So here Prabhupada is recommending we take the direct process. Zde nám Prabhupada doporučuje, abychom se ujali toho přímého procesu. Just like we give you example, you can reach your nose directly or you can come this way and also come to your nose. A můžeme dát příklad toho, že si můžeme dotknout nosu přímo anebo takhle jít okolo a dotknout se ho nakonec taky. So why not come directly? Tak proč ne přímo? Directly means take up this process of chanting Hare Krishna, follow the principles of bhakti yoga, and very quickly you'll become happy. Přímo znamená zpívat Hare Krishna, přímo tento proces bhakti yogi a velice rychle budeme šťastní. Okay. Everybody wants happiness, right? Any questions from the audience? Někdo se chce na něco zeptat? Posluchačů, hele ještě. Okay, Gaurakirtan. Tak Gaurakirtan zase. Ve vědách je popsané spousta
spousta příběhů o různých oddaných. A zase jiní, jo, ti, co inklinují k Hare Krishna, tak velice rádi tyhle ty knižky čtou, ale jsou jiní, co volpívají na Biblii a na takových písmech. Jaký je tím velký rozdíl? Jaký je rozdíl mezi Vedama a mezi Biblií? What is the difference between the Vedas and the Bible? They're both good in that they're pointing that we should love God. Obě písma jsou stejná v tom, že poukazují na to, abychom milovali Boha. We give the example of the small abridged dictionary and the huge unabridged dictionary. They both will help us to understand what a word means. Dáváme příklad malého slovníku a zkrácené verze a velkého rozsáhlého slovníku. Oba dva nám pomůžou nějakým způsobem. I mean, just historically, the Bible was spoken to people who were very low class. Historicky Bible byla vyslovena před nebo vyslovena lidem, kteří byli velice nízcí. They were living very sinfully. Žili velice hříšně. And when Christ came, he was preaching love of God. A když přišel Kristus, tak najednou kázal lásku Bohu. So what was his crime? Takže co udělal špatného? Why did they kill him? Proč ho zabili? Oh, they tried to. To ho snažili zabít. Of course, we agree that you can't kill the soul. My souhlasíme s tím, že duši nelze zabít. But the people are so sinful that they acted like that. Ale ti lidé byli tak hříšní, že se o to pokusili. These Middle East religions are like that too. The Jews are also guilty of so many crimes against each other. A Židé také jsou, mají na svědomí spoustu hříšných činností i navzájem vůči sobě. If you read the Old Testament, you see sometimes they had genocide, where they killed everybody in the whole, children, everybody, they just wanted to get rid of them. The Jewish people did that. Takže můžeme číst ve Starém zákoně, že Židé dělali takové věci jako genocidu, vyvražďovali úplně každého. And the Christians were killing each other in inquisitions. I was in Peru. They have a big museum of torture equipment that they were used, the Catholics against the Protestants or Protestants against the Catholics. A mezi křesťany také probíhaly různé násilnosti. Teď jsem byl v Peru a tam bylo takové muzeum, kde byly vystaveny všechny ty mučící nástroje, na kterých se mučili ti lidé, protestanti, katolíky, katolici, protestanti. And as soon as Muhammad left the planet, they started killing each other, Shia and Sunni, and they're still killing each other. A jakmile Muhammad opustil planetu, tak začali jeho následovníci mezi sebou sunité a šité se vyvražďovat. Christ also said, I have more to tell you, but you don't have the ears to hear. Ježíš říkal, já mám toho ještě mnohem víc, co bych vám chtěl říct, ale vy nemáte uši to slyšet. In my father's house there are many mansions. Many rooms. Jo. V domě mého otce je mnoho místností. But they say, no, the only way you're going to hell forever and ever. A oni jsou takový fanatičtí. Ne, tohle je jediná cesta, jdeš na věky do pekla a hotovo. Anyone else? Ještě někdo nějakou otázku? So please chant Hare Krishna and be happy. Takže prosím vás, zpívejte Hare Krishna a buďte šťastní. So now next program is? A další část programu je? Bhajan, pojď zpívat a potom bude prasánam.